Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího našeho videa. A tentokrát s hostem Mirkem Vojáčkem. Dobrý den. Dobrý den. Možná někteří diváci vás velmi dobře znají. A možná někteří třeba ještě ne. Tak kdybyste měl takhle po všech těch letech, co se asi někde představujete, jak byste se představil? Jak bych se představil? No, to mě vždycky jako zaskočí, jo. Protože já vlastně jako úplně přesně nevím, co jsem. Kdo jsem, co dělám, jsem prostě jako člověk více profesí, ale zaprvé jsem nějaký výtvarník, jsem malíř, býval jsem terapeut, jsem člověk, který učí lidi, jak se zbavit různých nepříjemných stavů, různých nepříjemných pocitů. Dělám semináře a žiju obyčejný život na obyčejné vesnici. No, chce se mi vtipně říct, je toho kvanta, co děláte, tak jedno z těch témat je i to kvantování, že? Jedno z těch témat je kvantování, samozřejmě, protože jako já v určitý době vlastně nebo na začátku vlastně nějaký svý duchovní cesty jsem nejdřív musel dospět k tomu, že mi nebylo dobře. Nějak jsem se cítil jako blbě celkově, protože jsem pracoval v takových těch velkých korporátních reklamních agenturách a zjistil jsem, že prostě tenhle ten svět jako velmi materiální a velmi zaměřený na jakýsi výkon, tak mi nevyhovuje a byl jsem tak trochu jako vnitřně hodně zmatený. Tak jsem vlastně chtěl nějakou změnu a začal jsem se zajímat o to, jak se zbavit některých nepříjemných pocitů, jak se zbavit bolestí, jak se zbavit některých jako fyzických problémů, možná i nemocí. A tak jsem postupně jako nějak nacházel a zdokonaloval a vypilovával určitý dovednosti a postupy, až vlastně se z toho vyvinuly kvantové opravy jako soubor technik, jak se zbavit právě všech těch nepříjemných věcí, které nám znepříjemňují život. Hmm. O tom se určitě můžeme bavit, protože jste už kolem toho řekl, jo. Natočil, přednášel. Těch videí je bezpočet už. Jejich kvanta. Jo. A shlednutí ještě víc kvant. Jo. Ale to, co je možná to téma, které my jsme spolu tady otevřeli ještě i v zákulisí, tak bylo téma cíle života nebo cesta životem. To bylo to téma, o kterém jste hovořil. Mm-hmm. Tak pojďme ho otevřít. Tak jo. Otevřeme dvířka do zadních místností našeho podvědomí, našeho vědomí. To, co mě vlastně vždycky zajímalo, je jako najít nějaký klid. To asi zajímá jako spoustu lidí, zvlášť, když jako žijou v takové hektické době a někdy třeba i v těch pracích, které jsou jako hodně náročné na pozornost. A tak jsem se jako zajímal o to, jak se sklidnit, jak se dostat do nějaké jako pohody, jako trvalejší pohody. A vlastně ke mně jako automaticky nějak jako přišlo, nebo mě napadlo, že jsem čet jako hodně knížek, že jako nejvyzkoušenější a nejdýl používanou metodou, jak vlastně se dostat do klidu, je meditace. A tak jsem vlastně začal meditovat a dlouhý léta jsem meditoval, postupně to navedlo až vlastně na tibetský buddhismus. No a vlastně, když začnete to brát vážně, když jako opravdu jako není to tak, jako že je to jenom nějaký jako zájem takový jako povrchní, když to začneme brát vážně, tak člověk zjistí, že vlastně jde za nějakým cílem. Že to není jenom nějaký jako způsob, jak se dostat momentálně do nějaký pohody, do nějakého klidu, ale že vlastně vždycky je to cesta za nějakým cílem. A ten cíl, můžeme se o tom jako bavit, můžeme s tím třeba i nesouhlasit, ale to je asi tak všechno, co s tím můžeme dělat. Ten cíl je prostě vysvobození.
Ta cimrmanovská hláška bude určitě spoustu divákům známa. To bude známa. Právě proto to říkám, protože to zná téměř každý. No, vysvobození jako stav vědomí. Jo, stav vědomí, který je beze změny. Jo, my žijeme ve světě, jehož podstatou je změna. Tady není nic, co by se jako nehejbalo, nepřesouvalo, neprobíhaly nějaké jako vnitřní změny. Jo, naše těla, jenom si to jako vemte. Když si vemete fotku toho, jak jste vypadal v 5 letech a podíváte se na sebe do zrcadla teď, tak to je vlastně jiný člověk, že jo? Ale to, co se nemění, jo, zkušenosti ještě se měnějí. Jo, mění se nějaké naše pocity, ale to, co se nemění, je to vědomí, který všechno oživuje. A to mě právě zajímalo, jako dojít k tomu stavu, kdy vlastně jsme vědomím, kdy jenom existujeme. Jo, v těch východních filozofiích se to popisuje různýma slovama, různýma opisama. Nedá se to pojmenovat přesně a vlastně každý má o tom jako různý představy a nejlepší na tom je, že ať o tom máte jakoukoliv představu, tak to není ono. Když si myslíte, že už víte, tak to taky není ono. Ale prostě najednou je to vynoření se nad všechny představy, nad všechny koncepty, nad všechny fráze a všechny poučky. A najednou víte, tak tohle to je ono. A je to. A co dál? A nic. Tady už není vůbec nic jiného. Není potřeba nic dodávat. Je to dokonalý a je to prostě jen tak. Ale je to tady přítomný stále. Jenom si toho nevšímáme. Když dojdeme v životě do toho stavu, jak teď popisujete, jak potom může existovat ještě v životě nějaký další cíl? Právě, že lidi si myslí, že musí vlastně mít nějaký cíle, aby za nima šli a že jedině ty cíle jim dávají smysl v životě. Ale když dosáhnete tohoto stavu, tak zjistíte, že můžete najednou všechno. Protože dokud jste v podmíněném stavu fungování, v podmíněném stavu fungování mysli, tak vlastně jste limitovaný všema možnýma nastaveníma. Jo? Nerad telefonujete, rád chodíte do baru, skáčete padákem, ale bojíte se vlíz do letadla. Jo, vlastně vždycky je tam nějaké omezení. Něco chceme dělat, ale vlastně máme vytvořený v sobě jakýsi hranice a ty hranice nejsme schopni překročit, a když tak s velkýma obtížema. A když najednou dosáhnete stavu existence, tak najednou zjistíte, že nejsou žádný omezení. Protože to byly omezení osoby, která zmizela. A ta osoba vlastně vám vytvářela to směřování. A vy najednou teď se můžete vysloveně rozhodnout, co bude dál. Zatímco v podmíněném stavu se rozhodujeme jenom na základě svého prožívání. Když to tady se rozhodneme tak, jak prostě chceme. Aniž bychom byli něčím omezovaní. A je to nesmírně tvořivý stav. Nesmírně tvořivý. Jo, to si lidi myslí právě jako dosáhneme vysvobození a co potom? No tak budeme jenom sedět a meditovat a bude s náma hrozná nuda. A to není vůbec pravda. Protože jakmile dosáhnete toho stavu, tak je to vlastně ten největší úlet na světě. Protože všechno je zábava vlastně. Není žádná práce. To tělo najednou funguje samo od sebe, jo? Ono funguje samo, nemusíte přemýšlet, protože jakoby ta idea přijde sama od sebe a to tělo zjistíte, že se jako najednou zvedne samo a jde dělat tu práci. Jde to prostě udělat, to co jakoby přišlo jako moudrost vědomí. No a teď přijde ta zásadní otázka. No. Jestli tohle bychom tak mohli pojmenovat trošku jako cílem toho, řekněme, života, tenhle stav, jak k němu dojít? Jak k němu dojít? Mluvili jsme o meditacích. No. Tak jako já právě furt jako mluvím o tom, že je potřeba něco dělat. Jo, lidi to neradi slyšej. Jo, lidi strašně neradi slyšej, že je potřeba něco dělat.
ale je to tak, naše mysl je primárně roztěkaná. Jo? Takže my potřebujeme něco dělat, aby se trochu sklidnila a aby jsme začali vnímat to, co je na pozadí vlastně všech myšlenek a všech pocitů. Jo, protože jsme zaměřený pouze na formy a každou formu nějak sledujeme, rozvíjíme, snažíme se přijít na něčemu na kloub, furt máme jako nějaké myšlenky. A my potřebujeme jako vytvořit si nezávislost na myšlení. To znamená schopnost odtrhnout se od jakýkoliv myšlenky a jenom spočívat v tom, co je a sledovat, co se děje. A my, ano. Je to teda něco, jako když buddhističtí mniši popisujou, že velmi silná, jasná, zřetelná, neustále se opakující rutina jejich dne je osvobozuje z mysli a zažívají obrovskou svobodu vnitřní? Ano, tak to je. Bavíme se o tom, ano. Bavíme se o tom, že vlastně ta rutina, jako tady se ale nebavíme o tom, jako o rutině buddhistických mnichů, protože buddhističtí mniši žijí v klášteře a ten jejich program je takový, že ráno v 5 hodin vstanou, jdou na meditaci, v 9 mají snídani, jdou na meditaci, v poledne jdou něco dělat, odpoledne mají nějaký práce, pak jdou zase na meditaci. Já se omlouvám, já s tím úplně nesouhlasím, protože já jsem teda v buddhističkém klášteře nikdy nebyl, ale předpokládám, že někdo musí vydrhnout tu podlahu. Někdo musí umýt to nádobí, jo, určitě, příbory, to taky dělají, no. Někdo cídí ty gongy, do kterých jedou, někdo musí přerovnat knihy, napsat knihy, dopsat, obsat. Jako jenom když jsem jednou jsem poslouchal, co buddhistický mnich jako dělá, tak to byla slušná jízda, teda jakože opravdu vstával v 5, byly tam ty meditace a bylo tam spousta fyzických aktivit, včetně odnosu něčeho do vesnice, přínosu zpátky, že vlastně jako padli večer do postelí a byli jako poměrně dost zbytí. To jo, ale právě že jako mají to proložení těma meditacema a zároveň je jim připomínáno, že každá činnost je zase nějakou jakoby neformální meditací, dejme tomu v pohybu, nebo něco takového. Aby vlastně každý neustále žil v tom připomínání si toho, že jako ten pohyb není nic jiného, než zase stav meditace. Mm-hmm. To znamená, že popisujete teď, že to, co byste doporučoval, jestli to správně chápu, je, pokud se chceme dostat do takového stavu, jak jste popisoval, tak určitě něco konat v životě. To je To je právě to, co jako vlastně jako je jako nutný. Jo. A myslím, že jako tato doba nám dává neuvěřitelnou možnost se něčemu věnovat, protože ta doba, ať si říká, kdo chce, co chce, tak my žijeme v nejbohatší době v historii lidstva. Jo. I když bychom o něco schudli, tak furt to bude hodně dobrý. A máme spoustu volného času, který vyplňujeme jako i činnostma, které jako nejsou jako úplně životně nutné. Jo, to znamená, že vyčlenit si nějaký drobný čas na to, aby si každý den sednul k meditaci, je vlastně docela jednoduchý. Pokud chci, jo. Ale problém je, že většinou nechceme. Ale teď je právě otázka ptát se, kdo nechce. Jo. Kdo nechce? Protože jakoby ten cíl, jo, to, co chceme, to zatím jdeme, co je smysluplný. To znamená, dostat se do nějakého stavu vysvobození od nepříjemného prožívání nebo osvícení, to znamená jakoby nadhledu nad všema problémama. Popisujeme vlastně způsob, jakým ten člověk, nebo vlastně důvody, proč je vlastně potřeba konat v tom životě, tak jak to jako kdyby popisujete. A vlastně zajímavé je to, co jste tam říkal, že asi předpokládám, že spousta lidí možná očekává, že ty věci prostě jako vymedituje, prostě se to najednou začne jako hýbat všechno samo. No, ty meditace vlastně vedou k tomu, že se přenastaví nějak náš vnitřní systém. Uh-huh. Úplně. A za druhý jsme schopní jako všímat si toho, co normálně nejsme schopní vidět. To znamená všímat si, že je tady někdo, v kom se to všechno odehrává. A vyčlenit si vlastně část dne, to znamená, já nevím, 20 minut, někdy třeba půl hodiny, když jako máme víc času,
jako na meditaci, tak je vlastně tak prospěšný, že nemůžeme ten cíl minout. Jo. Ale problém je, že my jako, nějak jako jsme zavalený a zahlcený vším, co se děje a vším tím naším přemýšlením a koukáním do mobilů a já nevím, koukáním na filmy a tak. Takže vlastně jako ten svůj volný čas, který bychom mohli aspoň chvíli věnovat nějakému jako nějaký smysluplný činnosti, tak vlastně jako promarníme. A vy jste popisoval v tuhle chvíli, jsme tam byli chvilku ještě, než jsme začali o tom mluvit, tak jste vlastně říkal, že ta otázka je potom jako kdo je zavalený, kdo je to ten, kdo má ty starosti, ty problémy, ty špatné pocity. Jo. My máme ten cíl, to znamená, chceme za něčím jít a to je smysluplný cíl, dejme tomu cítit se šťastný nebo cítit se dobře, jo, být spokojený nebo aspoň spokojený, jo. Ale to je smysluplný cíl, to znamená, že i to osvícení je vlastně smysluplný cíl, protože obsahuje všechny tyhle ty dobré věci. Nicméně ten, kdo to nechce, je naše ego. Jo, to je ta falešná osoba v nás, nebo my se považujeme za tu falešnou osobu a její vlastnosti jsou jako protichůdný. Ego chce všechno získat. Jo, takže i ono je vlastně tím, kdo chce to osvícení nakonec. Jenomže, když zjistí, že proto potřeba něco dělat, tak se projeví druhá její vlastnost, nebo jeho vlastnost, a to, že je nesmírně líný. Lidský ego je nekonečně líný. Jo, ono chce všechno mít, všechno vlastnit, jo, a všechno, o všem vědět, ale jakmile by měl pro něco jako udělat, tak vlastně nastane vnitřní napětí, a vlastně obava nějaká podvědomá, že by se mohlo něco změnit. A tak vlastně začneme si klást vědomně i nevědomně různé překážky, aby jsme něco nedělali. Takže nakonec si do meditace nesedneme, protože nemám čas. To bych jenom meditoval celý život. K čemu to je? Já mám svoji cestu, mně to nejde. Já mám spoustu myšlenek, to je stav bez myšlenek. Jo, a spoustu jako to nefunguje. To nefunguje, spousta hloupostí, který má vlastně jako argument, přebijeme to, že bychom měli něco dělat. Chtěl bych ho vidět, kdyby chodil do práce. No. A nakonec budu jenom sedět a kdo se bude starat o rodinu, že jo. A to jsou prostě jenom keci ega, jo, o nic jiného nejde. A jako to musíme jako odhalit, musíme si to uvědomit. Jo, protože pokud chceme opravdu jako duchovně se někam posunout, tak vlastně svoje ego musíme furt šikanovat. Jo, opravdu jako šikanovat svoje vlastní ego. Protože když něco nechce, když se nám něco nechce, jo, tak prostě kdo to nechce? Jo, mám nějaký cíl, ten, jestli je smysluplný, tak prostě já si za ním půjdu, i když se mi nechce. Jo, udělám prostě něco jakoby proti tomu vnitřnímu hlubokému pocitu, že jako ne. Nebudu poslouchat, nebo když už mi v hlavě běží takový ty právě jako řeči o tom, jako co, proč ne a jak to má být a tak, tak prostě to neposlouchat, nevnímat to. Jo, a dělat prostě ty věci pravidelně, vytvořit si rutinu. Ty mnější v tom klášteře prostě mají rutinu. Jo, ale jde to snadno, protože to dělají všichni. A my si tu rutinu taky jako musíme vytvořit. No. Jenom si sednout každý den, říct si prostě ráno od 7 do 7:30 nebo od půl sedmi do sedmi si sednu a budu meditovat, nebo odpoledne a tak. Když jste mluvil o tom egu, mě napadla taková otázka. Vy ho popisujete jako z polohy, kdy říkáte, musím ho šikanovat. Existuje pro vás třeba ve vašem pojetí způsob, jak ho třeba přijmout? A protože ta otázka pro mě je, jestli ta cesta šikanování znamená, že ho chcete nějak jako úplně odstranit, nebo co jako s ním? A nebo jestli tam existuje nějaká cesta, jak se s ním jako hezky domluvit? Jako to jak říkám, šikanovat znamená spíš jako neposlouchat ho a dělat si, co chceme. Opravdu. Jo, neposlouchat ty blbý pocity, protože on je vždycky zatím nějaký blbý pocit, který mi říká, že jako tohle to dělat nemám, nebo nějaký důvod, který najednou jako v mysli běží, proč něco dělat nemám.
zbavit se ega nelze. Jo. Ono se jako rozpouští postupně. Jo, teď hned prostě se ega nezbavím, protože je to představa o celý mý osobě. A vlastně to lpění na té osobě je tak obrovský, že nejsem schopen se toho zbavit okamžitě, ale můžu právě zase těma meditacema a tímhle tím přístupem, že prostě neposlouchám, co mi říká, tak jeho vliv na mě a na můj život vlastně snižovat. Jo, uvědomit si, že vlastně ego je takovej jako medvěd. Jo. Já mám řetěz, mám toho medvěda na tom řetězu a teď jako ho vodím, jo, po tom světě. Ale otázka je, jestli vodím já jeho, nebo jestli on vodí mě. A ve většině případů je to tak, že vlastně ten medvěd vodí mě. Ale ve skutečnosti se to musí obrátit. Já prostě určuju, co se děje. To znamená, jako to ego je spojený s tělem, to znamená, mám to tělo, dobře, tak to tělo ráno vstane, tak ho umeju, dám mu jídlo, pošlu ho do práce, jo, dám mu oběd, večer ho nechám odpočinout, ale jako nic víc chýt nesmí. Jo. Nesmí mi určovat, jako co vlastně chci. Já jsem ten, kdo řídí to tělo, jsem já. A já musím určit, kam to tělo nakonec půjde. Mm-hmm. Jsou nějaké třeba momenty, když mluvíme o tom egu, nějaké pozitivní momenty ve vašem životě, kdy vám jako vyloženě slouží? Jako, myslím, kdy ho jako milujete. Vidíme svoje ego vůbec, jo? To je právě taky otázka. Protože víme, že existuje, že se projevuje nějakým způsobem. Že se projevuje tím, že jsou to většině ty nespokojené řeči, které jako běžejí někomu hlavou. Jsou to různý blbý pocity z různých situací. Jo, to všechno je ego. Ale jako osobu ho vlastně nevnímáme. A dobré pocity nedělá ego? Dobré pocity taky dělá ego. No, ale těma se nezabýváme, protože nám neškodí. Jo. Ale jako samozřejmě je to zase taková hříčka. Jo. Ego vás naledí na to, že musíte se cítit dobře. A musíte zažívat jenom krásné pocity. Takže vlastně pak začnete se přetvařovat různě. Začnete žít jako sluníčkově. A budete tvrdit všem, jak je všechno krásný, i když jako vnitřně to vlastně necítíte vůbec. Jo, občas propadáte do hrozných depresí, ale jakmile někdo zavolá nebo někoho potkáte, tak se rozáříte a tvrdíte, jak je krásný svět. Jo. Nebo se usmíváte už jenom proto, abyste přebyli ty pocity. A to je zase jenom prostě jako bojujeme s tím svým egem. A ono to jako, ten boj vlastně moc nefunguje. Jo, když vlastně se vrátíme zpátky k těm meditacím, tak jsou to prostě jenom postupy, jak vlastně se zbavovat různých přesvědčení, různých nastavení, i těch, o kterých vůbec nevíme a kterých prostě už máme tisíce let třeba, aby nás to osvobodilo a aby jsme právě najednou se mohli chovat a jednat tak, jak opravdu chceme. No a pořád mě napadá ta věc, že když ten člověk je v práci a teď tam žije takový ten den, kdy prostě teď mu někdo přines nějaké papíry a on je naštvaný nebo cítí nějaké pocity, pak jde na oběd nějaké pocity, v kuchyňce nějaké pocity, tak to by musel celý den tam jako sednout do nějaké meditace a furt by tam něco jako meditoval. A tím pádem asi ty kvantové opravy jsou jako mnohem, jako řekněme, rychlejší a člověk asi se dostane do nějakého vlastního jako tempa, jak s těma pocitama pracovat. Je to tak, já jsem vlastně začal kvantové opravy postupně používat právě proto, že jsem se potřeboval zbavit nějakých jako takových těch drobných pocitů, který člověk jako má během dne, ty nepříjemné pocity, který člověka vykoleje a znáte to, že někdo vám napíše nebo někdo vám zavolá a teď jako to, co vám řekl, tak vám furt běží hlavou a furt na to myslíte a co jste měli říct a co jste neřekli. A takovýhle jakoby furt se tím zabýváme a zabýváme se tím celý den, zabýváme se tím večer, v noci se probudíme, zase se tím zabýváme, ráno stáváme s tím svou myšlenkou. Tak aby jsem se jako zbavil takovýhleho jako návykovýho způsobu prožívání, tak jsem začal používat právě kvantové opravy. To znamená, že si sednu na chvíli, většinou prostě na konci dne a to, co je nepříjemný, tak si projdu, opravím, a příště už se to neobjeví.
Jo, ale to znamená, jako nejdřív to vypadá jako, že se budou muset všichni věnovat jako neustále opravování a furt budeme opravovat celý dny. Ale ono to je tak, že máme jako nějaký soubor, nějakých přesvědčení, nějakých programů, ale když jako ty zásadní programy opravíme, které se jako objevují nebo projevují právě v těch jako běžných situacích, tak najednou zjistíme po nějaké době, že jako už se tomu nemusíme věnovat, nebo že jsou dlouhý období, kdy se k tomu jako vůbec jako nevrátíme, vůbec jako nemusíme nic opravovat. Takže je to vlastně jakýsi uvolnění a odstup od těch problémů, které jsme jako kdykoliv předtím měli. Já si fakt, že je, jo, asi jo. Člověk mnohdy asi má jako pocit, že toho řeší miliardu, ale asi tam budou nějaké stavební kameny, z kterých potom všechny ty různé drobné souvislosti jako vycházejí. Je to tak, no, protože my žijeme vlastně v nějakém zajetí programů, které vznikly většinou v raném dětství. Jo, tam se vytvořila nějaký základní počet prostě těch programů. A to ostatní už se jenom projevuje během celé dospělosti v různých situacích, různě se to skládá, ale když vlastně ten základ v nějaké jako množině opravíme, tak nás to přestane jako tak intenzivně opravovat. To, co ale je důležité jako si uvědomit, že právě když se začnete zbavovat svých podvědomých programů, tak se vlastně naše vědomí nebo naše uvědomění se neustále posouvá. Já teď odbočím ke stupnici úrovní vědomí Davida Hawkinse, který vlastně přišel na to, že lidský vědomí má měřitelnou hodnotu, nebo uvědomění má měřitelnou hodnotu, a on během svého 20letého během své 20leté vědecké práce na téma scalové testování přišel na to, že právě je tady nějaká úroveň uvědomění a že každý se někde pohybuje, a tak stanovil tisíce bodovou stupnici, kde na tom vrcholu jsou ty osvícené bytosti. On tam vždycky mluví o Kristovi, Krišnovi, Budhovi, kteří jako jsou takovým tím jako cílem nebo tím vrcholem, a ti ostatní se prostě pohybují někde pod nimi. A každý prostě má tu svoji úroveň a za svůj život se na tyhle tisíci bodové stupnici v průměru každý člověk posune o 3 až 5 bodů, což není mnoho. Jo, to opravdu jako, když si uvědomíte 1000 bodů a teďkon 3 body za život, a to nesmíte jako přijít do situace, kdy si jako něco nezvládnete a klesnete zase o pár bodů ještě pod to, co jste dosáhli. Jo, takže je potřeba si uvědomit, že jako to naše prožívání je nesmírně svazující a nedovolí nám vlastně růst jako duchovně. Ale když začnete používat právě třeba kvantové opravy, tak my jsme zjistili, že během krátké doby najednou se posouváte o celý desítky bodů. Jo? Někdo se posune třeba o 150 bodů během třeba 2 let. No ale ono to souvisí právě s těma našima nastaveníma. My se něčeho zbavíme. Jo? Tady se zbavujeme jako cíleně, to znamená vědomně víme, že dneska přišla nějaká situace, ráno jsem se pohádal při nákupu s prodavačkou, měl jsem z toho blbý pocit, tak se prostě zjistím vlastně, kde ty moje pocity vlastně vznikají, že je to nějaká vzpomínka z dětství, když se toho zbavím, tak najednou jakoby se uvolní ten zážitek, uvolní se ta energie z toho zážitku, a mě to najednou na té stupnici vlastně dovolí posunout se o maličký kousek vejš, protože moje pochopení, můj nadhled najednou se změní. Jo, už nejsem v nějakém boji, ale jsem o kousek vejš, a tím pádem jako se posouvám. S každou situací, kterou opravím, vlastně se neustále posouvám vejš a vejš. A to, co nás vlastně zajímá nejvíc, jak se dostat na ty nejvyšší stupně, David Hawkins vlastně o tom mluvil jako o nějaký graduální posloupnosti, kdy postupně procházíme jednotlivýma stupněma úrovní vědomí, až se dostaneme k té tisícovce, ale to je nějaký jako buď omyl, nebo nějak jako špatná interpretace, ztraceno v překladu.
Jo, to znamená, že to, co víme určitě je, že dosáhnout vysvobození můžete klidně i z těch velmi nízkých úrovní vědomí během jediného okamžiku. Ale většinou to vždycky bývá spojený buď s nějakou jako vědomou prací, to znamená, že věnuju se každý den něčemu, aby jsem jakoby ten svůj vnitřní systém na tuto změnu připravil, anebo je to závislý na utrpení, který prožiju, a to utrpení mi dovolí dostat se do osvícení. Ale není to jistý úplně, to utrpení. To je jistější ta meditace. Celkově to vypadá, že to není úplně jisté. Celkově to vypadá, že to není jistý. Já vlastně ty meditace, které jsem dělal a dělám, už vlastně je to, jsem na té cestě jako těch buddhistických meditací víc než 15 let, tak vlastně v tibetském buddhismu je takový přísloví, že stačí se jednou za život setkat s učitelem a do 15 let jste osvícený. Ale musíte těch 10 let jako meditovat. Jo, takže do 10 let prostě budete osvícený. To znamená, že tady opravdu jako my se zdáme, nám se zdá, že jako je všechno jako nemožný, nebo že je to nejistý a proto to dělat nebudeme. No ale proč to neskusit? I samotný Buddha jako za 6 let dosáhl osvícení. Hmm. Já jsem do toho vstoupil touhletou poznámkou ne proto, že bych chtěl relativizovat chuť něco dělat, ale naopak já to vnímám spíš, je to takový jako můj jako vesmírný pohled. To nás právě neuvěřitelně odlehčuje ve chvíli, kdy my si dokážeme zrelativizovat ty naše kroky. Může to fungovat, nemusí, a můžu se takhle jako se sebou jako bavit, tak mě to dostává spíš do pocitu, že můžu vlastně všechno, tak jak jste to popisoval, a můžu konat beze strachu a kráčet a tudy to nejde, půjde to tudy, tudy se to zastavilo, tudy to půjde, a tak se to různě jako mění. A bez toho, aniž bych se jakýmkoliv způsobem musel, nevím, posuzovat, týrat cokoliv jiného, tak že prostě ty cesty se neustále jako vyvíjejí. A takže prostě to je spíš jako myšleno tímhle směrem. No, on je nejlepší dělat vždycky jenom jednu věc. Jo, to k těm cestám. Zvláště u mužů je to důležité. Jenom jednu věc, jo, on je to stejný jako partnerství. Jo, buď jste s jedním partnerem a ten vztah jako rozvíjíte a budujete, a máte společnou rodinu, máte společný majetek a na konci života prostě za sebou zanecháte nějakou jako poměrně velkou stopu, i když to nebylo jednoduchý třeba. A nebo prostě si myslíte, že jako každá cesta je pro vás, to znamená tamhle květinka kopilování, tamhle květinka kopilování a vždycky jakoby od jedné partnerky přijdete za nedlouho k druhé partnerce, k třetí partnerce a na konci života zjistíte, že jste sám, a že jste nic nevybudoval, že jste jenom ochutnával a nic to nepřineslo. Hmm. Já jsem spíš tím narážel na to, že ženy jsou mnohem jsou schopny dělat jako multiaktivity a že se často hovoří o tom, že my muži se v těch multiaktivitách třeba přes den ztrácíme. Hmm. Tak to byla spíš jako poznámka tímhle směrem. A co se týče jenom tady toho života, jak popisujete, i v takovém životě já vnímám, že může ten člověk někde na konci svých dnů mít velké poznání, protože veškeré to ochutnávání mu přineslo taky jako velkou část moudrosti. Mm-hmm. Myslím si, že stačí jenom si v těch svých aktivitách, které dělám, se na to ptát, co mi to přináší za moudrost, co jsem se tady naučil, co se tady učím. A myslím si, že pak už asi jsme blízko toho, že dostáváme ty správné informace. To je takový jako můj pozitivní přístup. Já ho nezdílím. Jenom z jednoho prostého důvodu, protože vlastně mnoho let dělám terapie, dělám ty kurzy a vím, jak nekonečně zmatená je lidská mysl. Mm. A i když je poznáváme, získáváme spoustu informací, jo? Získáme nějakou moudrost, nějaký nadhled. Ale vlastně pokud se nezaměříme jenom jedním směrem a nesnažíme se nějakým způsobem ty procesy ve své mysli kultivovat,
tak vlastně jsme furt stejně zmatený a na konci života, i když se zdá, že už jako máme hlubokou moudrost, stejně opouštíme tohleto tělo a ta mysl se projeví jako velmi zmatená a povede nás do dalších jako nevědomých zrození. Jo, to znamená jako zase na základě jenom svého prožívání a své zmatenosti. Jo, protože my musíme vnímat jako celý život jako proces. I smrt, i přechodový období mezi životama, i nový zrození. A vlastně to, co žijeme teď, jo, ať se každý prostě zkusí zavřít oči a vydržet bez nějakého myšlení 5 minut. Jo, každý zjistí, že do 5-10 vteřin už nad něčím přemýšlí. Jo, a to je právě ta zmatenost, že nejsme schopní udržet pozornost na jedné věci. A jakoby ten proces vlastně probíhá celým životem, tyhle jako naší vnitřní rozervanosti. A my právě to, co jako si tady na západě vlastně lidi neuvědomují, že musí jakoby od té mnohosti, od toho jako těch nabídek přeci jenom jako si říct, ale tak nebudu asi vědět všechno a zaměřím se na jednu věc a v té se stanu mistrem. Jo, protože člověk se nestává jako nenajde dokonalost v tom, když bude jako neustále něco hledat novýho. Jo, já to vím ze svého pohledu, já jsem vlastně vystudoval Akademii výtvarných umění, jsem malíř a vím, že prostě když se věnuju malování, tak dosáhnu prostě té dokonalosti. Ale když budu chvíli kreslit, chvíli modelovat, chvíli něco dělat, tak vlastně ta dokonalost jako se vytratí. Jo, něco po mně zbyde. Když budu mít obrovský talent, tak po mně zbyde pár obrazů, které třeba budou staletí jako inspirovat ostatní. Nicméně, kdybych se zaměřil na jednu věc, tak vytvořím mnohem větší díla, mnohem zajímavější díla, které přetrvají. To já vnímám. No. Já jsem možná popisoval spíš situaci, kdy možná existuje hodně lidí, kteří nesměřují k žádné dokonalosti v budoucnosti a pokládají to, co prožívají, za dokonalé teď. A tím pádem nemají potřebu přemýšlet nad tím, co by ještě měli udělat na té nějaké cestě a žijou to tak, jak to přichází. Mm-hmm. A to, co mi tam pořád se ukazuje, takový jako jenom to příklad, že někdo se zasní v mládí do meditací, moc ho to jako osloví a pracuje na tom a směřuje touhletou cestou. No a pak přijde, tak jak to v životě někdy bývá, nějaká osoba, zamiluje se a najednou zjistí, že od meditací je skvělá matka, skvělý tatínek, kolem běhá 10 dětí a s taškama a v práci a s nákupama na meditace toho typu, na které byl předtím zvyklý, není moc času. A já spíš jsem chtěl jako spíš říct, že vnímám i tohle jako krásný život, protože se prostě jenom proměnil. No ne, to jako a funguje. O tom jako tady je spíš jako o čem se bavíme, je jenom to jako začnete jakoby nějakou práci se svojí myslí do svého života pravidelně a to je všechno. Uh-huh. Nic víc. Jo, o nic jiného nejde. Jo, protože to vám všem nesmírně pomůže. Uh-huh. Dobře, lidi se honí za čím. Jo? Chtějí být šťastný, chtějí být veselý, chtějí být spokojený, chtějí mít jasnozřivost, jasnovidění, vidět energie, vidět světelné bytosti, číst záznamy z Akáši, chtějí já nevím, vědět všechno o minulosti, vědět všechno o budoucnosti. Jo, to je prostě 1000 věcí, které vlastně, po kterých lidi toužejí, no ale neuvědomují si, že tohleto všechno je obsažené v tom konečném stavu. Na co se zaměříte, to k vám přichází a to víte. A to vidíte a to vnímáte. Zatímco normálně vlastně to není tak, jako že něco dosáhneme, jo, v těch relativních podmínkách, že něco dosáhneme jenom tím, že se pro toho rozhodneme, že to chceme. My totiž nedostaneme to, co chceme, ale jen to, jaký jsme. To znamená, na jaký úrovni uvědomění jsme, tak
to teprve jakoby se najednou promítá do těch jako i vnitřních různých věcí, různých jako vnímání, který jako se otevírají. Když jsme popisovali ten stav, ke kterému se směřuje, tak v určitý moment toho rozhovoru jste říkal, že by se to možná dalo jako takhle napopisovat, že to je vlastně to osvícení. A já chci jenom navázat, že tady jste přinesl i takovouhle knížku, která právě říká Krůček k osvícení. A teď mluvíme vlastně o tom jako stavu. A já bych se vlastně chtěl zeptat, jestli je to kniha, která teprve vyjde, která ty čtenáře povede tím směrem, nebo je to spíše popisován třeba váš stav, jak se vnímáte vy, o čem ta kniha vlastně? Tak zaprvé je to o té mé zkušenosti, to znamená tomu, co jsem pochopil, k čemu jsem se dostal. A je to vlastně nějaký ten příběh vnitřní. A za druhý je to vlastně popis toho, jak na to. To znamená jednoduše, aby člověk pochopil, k čemu jsou meditace, proč to dělat, jak to dělat. Jo, je to vlastně krok za krokem seznámit vlastně se smyslem této činnosti, ke který jako není tady moc informací. A je tam i zároveň nějaký jako historický pozadí, proč se to dělá, kde to vzniklo a odkud se to všechno bere a kam to asi směřuje. Je to takový jako povšechný návod k meditacím plus nějaká historie. A já teda ještě zmíním i tu druhou knihu, kterou jste přinesl. Ta už je známá. Ta je známá, ta je už 10 let stará. A k jejímu 10. výročí jsme teď připravili i audioverzi univerzálních zákonů života. Takže diváci si budou moct zase během pár týdnů koupit už i audioverzi. A tahle kniha, vlastně ta červená, jak ukážu ještě jednou, Krůček k osvícení, tak vlastně vznikala poměrně dlouho, protože jakoby ty otázky a poznání vlastně se nějakým způsobem jako spíš jako probíhaly, a tak vlastně během několika let vlastně vznikla ta kniha a bude vlastně během několika týdnů a na podzim by zase měla být i v audioverzi, takže ta audioverze tentokrát přijde o něco dřív než u těch univerzálních zákonů. Tak jezdci autama budou mít rychlejší informace z knihy. Jo, přesně tak. No dobře, no tak my moc děkujeme za takovéhle autorství, protože napsat knihu určitě kus práce, může se to tak říct? No, jako jestli je to práce. Ono právě jako u té tvorby každý prostě, kdo něco píše, každý, kdo něco maluje, tak zjistí časem, že vlastně to nedělá, že se to jako skrz něj děje. Obrazy se prostě vytvářejí a to, já nebo to tělo je tady prostě jako prostředníkem k tomu vytvoření. Ta kniha vlastně taky vznikla, takže prostě je to jakoby autorství sice jako je tam daný, ale skutečný autor je prostě jen ten prostor. No. No a na závěr taková jedna jako otázka. Jo. Když jsme mluvili o osvícení, o tom stavu, což může být vlastně ten cíl pro spoustu lidí v tom životě, máte takový cíl? Nebo tam ještě máte nějaké mezicíle pro sebe, třeba v nejbližší době? Vzhledem k tomu, že jsem jako dospěl do stavu, kdy jsem rozpoznal vlastně svoji podstatu. V tom stavu jsem se trvával velmi dlouho, to je popsané i v té knížce. A vlastně jsem se rozhodl zase jakoby zprostředkovat tuhletu zkušenost, tak jsem se jakoby o kousíček vrátil, aby jsem navázal na to, co lidi prožívají, aby jsem jim byl schopen to smysluplně vysvětlit a předat. Tak vlastně je to jenom mý rozhodnutí, co zrovna budu dělat. A nechávám se unášet jako tím, co zrovna teďkon je. Jako. Co mě napadá? Ono nás napadne. Moudrost prostě nás napadá. To nevymyslíme. Ona přijde a prostě nás nasměruje nějakým tím jako správným směrem. A zase budeme dělat ty věci jako tak, jak se mají.
tak jsme to dneska slyšeli. Ať nás moudrost napadá. Moc děkujeme Mirkovi Vojáčkovi za jeho krásná slova a děkujeme. Taky děkuju.